Harry žil úplně normální život, dokud jednou... Miloš Zeman a Andrej Babiš bojují s čarodějem Harry Potterem. Tohle video teď boří internet. Jan Hamáček mě včera říkal, že už to někde na Facebooku koluje, ale pro jistotu to uveřejníme i my. Každý video má jiný žánr a teď už jsme dělali rodinnou komedii, to byl Sám doma s Donaldem Trumpem, jsme dělali sci-fi, Návrat do budoucnosti a tak. A teď jsme chtěli něco z pohádek, fantasy, tak jsme si vybrali titul Harryho Pottera, protože tak známý a každý hned od názvu ví, co dostane, kouzelnický svět. Kouzelnický svět Harryho Pottera má pro nás mnoho možností. Konečně jsme si mohli pohrát nejen s obsahovou stránkou díla, ale hlavně i s jeho formou. Mohli jsme přidat spoustu nových efektů, animací. Konečně jsme mohli projevit videokouzelnictví. Doufám, že to vystřihnete. A postavu Miloše Zemana hlavně proto, že je prakticky denně v médiích a protože pan Babiš s panem Zemanem jsou teďka momentálně u moci, tak vlastně jdou na ruku a jejich skandály nebo politické aféry jsou aktuální, takže proto se nabízí. Snažíme se vyhnout tomu, aby jsme tam promítali vlastní názory a radši jsme nestraní, ale jenom využíváme prostě to, co lidi znají. Co jsme udělali, my jsme jenom rekapitulovali v tomhle tom videu a udělali jsme z toho takovou koláž těchhle těch věcí a dali jsme je hlavně do jiného kontextu. Právě tím děláme ten humor, že to vlastně jako je přenesený do jiného významu, nadsázky, parodie, satiry. Naučil jsem se jeden cizí jazyk. The proof of pudding is the eating. Umí mluvit z hady. Je to ojedinělá schopnost. Až konečně dorazil do školy čar a kouzel v Prahavicích, kterou vedl známý ředitel Bumba. A hlavně to, proč nás to baví, je, protože nemáme žádné limity. Můžeme opravdu tvořit úplně cokoliv, co nás napadne. A to je pro nás to vůbec ta motivace, proč to děláme. Nás tyhle projekty baví a chceme si vytvářet vlastní příběhy, komunikovat je obrazem nějakým originálním způsobem a to se nám daří a lidi to oceňují, takže to jsme rádi. Většina třeba novinářů si potom snaží z nás dostat ty politické názory, ale my máme pocit, že jsme je spíše dostali z diváků, protože potom jsou ty války literární, kdy tam lidi píší svoje vlastní názory a to, co tam našli, co jsme mnohdy ani třeba nechtěli říct. Jde o to posunout tu laťku dál. No. Snažíme se být ti lidi, co posunou ty možnosti, co je možné dělat v amatérských podmínkách a zároveň třeba tohle i dokázat pak v tom komerčním světě a udělat něco nového, co bude mít široký ohlas a působnost. Máme kolektiv lidí, který nám s tím pomáhá, ať už je to od zvukařů, kameramanů, lidí, co barví záběry a podobně. Takže dejme tomu třeba skupina 10 lidí plus další, co nám s tím pomáhali, co se týče rekvizit, filmové techniky. Zdůraznil jsem, že to byl soudržný tým. Rictus Sempra! Asi budeme potřebovat nové pero, pane profesore. Ale snažíme se to opravdu nabombit hodně, aby ten divák si to musel pustit 2x, 3x, 10x, nebo si to zastavovat po framech, což se právě děje, máme z toho strašnou radost, ale lidi opravdu sledujou, co tam všechno najdou. No. Tady je celá řada konkrétních detailů a desítky dalších věcí. Tady se nám prokázalo to, že tady taková ta interaktivní hra s divákem je opravdu funkční, protože lidi to baví a už jsme je tak trochu naučili vlastně u těch předchozích videí a tady to očekávali, takže jakoby to, že musí to video stopovat každé 2 sekundy, je neotravuje. Naopak je to baví a vyburcuje k tomu, aby to sledovali dál. Rictus Sempra! Jsou to vystřihovánky z novin. Když si představíte, že chcete vystřihnout postavu z novin, tak vezmete rušky a po obvodu ji obříznete. A to stejný my děláme v tom videu, jenom 25 snímků za vteřinu. V těch 3 minutách je to šílená práce. Pak chodí po městě s mobilem a hledají místa, která by se mohla ve videu objevit. Třeba dejme tomu, je to podhled na Harryho Pottera, říkáme si, co by nějaká vysoká věž za ním. Bude to orloj, bude to Národní divadlo, podobným způsobem takhle přemýšlíme o toho mobilu. A pak jdeme s kamerou a natočíme si to. V postprodukci už to pak jenom připlácneme Harryho Pottera a českou krajinku. A potom přichází na řadu Michaela, která se specializuje na takzvaný matte painting, tedy že uměle dokresluje prostředí, aby v tomto případě působilo tajemně, magicky. Takže jsem měnila Pražský hrad vlastně na ten Prahavický a potom ty vtipky, ty oblíbené vtipky v pozadí, takže všechny ty billboardy, plakáty. V předchozích videích jsme v podstatě vkládali české reálie do pozadí a tentokrát jsme i přetvářeli ty české reálie. To znamená, že Václavák je fakt ta příčina ulice, Pražský hrad jsou bradavice a takovým způsobem fakt, že člověk někdy nepozná, kde to je, ale přitom je to fakt česká budova. Člověk musí chtít dotáhnout ty věci do konce. Spoustu lidí má nějaký projekt, nějaký nápad, ale někde v půlce se zastaví, zjistí, že to má nějaké překážky a těch překážek je třeba víc, že už dopředu nevidí ten výsledek a tak to prostě třeba má v šuplíku a nikdy se k tomu nedostane. Chceme lidi aj zároveň namotivovat, že tady tyhle videa, co děláme, doufám dělat se jako z jednoho pokoje. Nepoužíváme nic speciálního, můžete to zkusit taky.
Pro mě osobně třeba mnohem více než čísla znamenají právě obsahově komentáře, že se to nejenom obsah, ale i forma se mnohem zlepšila, že už je to na jiné úrovni a to mě velmi těší, protože to jsme si říkali, že bychom chtěli, aby vlastně lidi už dokázali ohodnotit i to zpracování, protože u těch minulých videí to bylo hlavně spíše o tom obsahu, že se smáli tomu, co tam je, a ty jsme chtěli i ukázat technologické znalosti, zdatnosti. Jde nám o to, aby na první zkouknutí viděl divák ten náš hlavní příběh a neuskakoval už k těm fórum, aby z toho pak nebyl po prvním zhlédnutí zmatený. Hlavním prvkem celého příběhu je kámen mudrců. Ten působí magicky. Je to přitom obyčejný šuter, který jsem někde sebral na dovolené a jenom právě naše šikovná kamarádka ho nabarvila takovým démonickým způsobem a potom my jsme ho ještě upravovali postprodukci, takže je to normální. By se leskl. Tedy přátelé, toto jsem opravdu nečekal. A nakonec ochutnal kouzlo české kuchyně. Pan prezident podruhé vyhrál volby. A to nezmění ani Harry Potter. Být stále mlad, to bych si přál, být stále mlad. No doufám, že jste dokoukali ten film až do konce. A doufám, že jste z toho neměli takovou traumu, jak jsem měl já.